Ahoj, dneska nebudete mít video přímo od Xera, ale od Xeratáty, takže od, Br od Bruneise. A roz rozhodl jsem se to video udělat z toho důvodu, že v této bitvě bude nádherně vidět, jak lze využít kamobonus. A i když jste v poměrně ošimatné situaci 1 vs 4, takže že se, to, že se s takovou situací dá ještě něco dělat. Jo, jinak samozřejmě bitva nebyla úplně nějaká extrémní, nebo nenastříl jsem nějaký šílený body, dokonce ani m -ko nebylo, zkrátka běžná, běžná bitvička, ale považuji docela za, myslím si, že za užitečný, že, že toto videjko by mohli vidět hráči, kteří se teprve učí a i, i z těch textů a z těch vzkazů, co se objevily v chatu v bitvě, tak je vidět, že někteří hráči vůbec netuší, jak kamo bonus u lightu funguje. Tak, můžeme jít na to. Byla to, je to bitva s Bulldogem, s americkým lehkým tankem a já teď akorát ho expím, takže si ho docela užívám, on je moc fajn jezdí to rychle, už mám vybavenýho, takže jsem se rozhodl, že pojedu na pravou stranu protože jsme byli jeden light a dvě, dvě šeskový metka tak jsem si říkal, zvaný k tomu, že jsem rychlej, ten tančík si rozjede na 60 raz 2. Takže si troufnu až tady nahoru na ten kopec, juknu. Tady se nám objevilo pár tanků, z pravý strany jinak nikdo, takže všichni na bázi. Tak jsem si řekl, no tak tady začneme něco střílet, tady si všimněte té tý 34 3485, jak se, jak vyjela doprava si to tam rozdat s tou já jsem si zatím tady docela nastřílel pár jsem rozdál a tamhle napravo ta dvojka k jo? to vysvětlila tý naší 34,85, že asi takhle jolovat nemá smysl. Já jsem se tady trošku pomstil jednou ránou. Ale on tadyhle do toho kometa, do toho jsem si užil za tu bitvu skoro celýho. Ještě teďko dostal ode mě tady z toho místa a furt stojím a střílím. Jo. A já už mám teďko 800, teď jsem si říkal, no tak co, no tak jsem tu K2, tu tam škádlit nepůjdu. Pomůžu tady tomu čitu, protože ta T43 může být protivná, může, může nás tam zezadu nějak eh, trošku pušovat. Takže tady jsem pomohl, dal jsem si adrenalín a, a spolu jsme vyřešili tu T43. A, je, tak jsem si jenom takhle chce píknul, juknu, komet, flak, takže eh, jsem ho začala střílet zase z druhé strany. Teď se mi povedl pěkný high roll. Já tady jenom škoda, že už jsem ho nedoklép, ale eh, aspoň, aspoň mi to umožnilo potom být v té situaci 1 vs 4. A teď je to 2-2 a já mám nastříleno 14 teď umřelo to to. já jsem si říkal jenom, tak, že ho, to tam něco pušnu. Eh, teďko ještě jsem si tady něco plesknu, už mám 16 a říkal jsem si, dobrý, tak nějaký tank na ránu tady je, nebude to špatně, Ale tak pojedu doprava, to tam píknou, tady jsem mi nechtěl z toho středu moc tam, moc tam mezi ní lézt. A než jsem to celý oběl, že to netrvá zas tak dlouho, tak jsem se dostal do situace 1 versus 4. A teď sledujte jenom tu diskuzi, už, se, už jsem tady noob. Já v tento moment mám víc nastříleno, než kdokoliv z našeho týmu. Takže já nubák sice mám nastříleno nejvíc, ale tady byla škoda, že, jsem mu tam nepleskla dozadu. Zadl jsem si k dvojku. Zase ty výkony ode mě moc nečekejte, já jsem stejně takový rajčák, ruce vydravý. Jo, ale říkal jsem si, no tak teďko zmizím, zkrátka už mi píšou, jak to mám smazat, kam jedu, noob, jako jestli si mysleli, že s tím buldogem se tam budu plést mezi Arla a tu sedmičkovou husu, tak to, to se mi moc určitě nechtělo. No, říkal jsem si, tak se odspotnu, ten, ten komet je na ránu, tak tam to, minimálně toho jednoho tanka bych si ještě určitě mohl dát a uvidíme, Uvidíme, co se stane potom, no, ale musím si je nějak spotnout. A je, tak jsem si tady jenom jsem lehce zleva kouknul tady nikdo, jestli tam nebude ten komet někde v tom křovíčku nahoře a je, je, Juknu. Říkal jsem si, možná na tu bázi pojedou, protože jo, tady se mi povedla pěkná rána, on mi teda vrátil a je, Říkal, dobrý, no tak pomalinko už začíná být taky na ránu, ale bohužel na dvě. Tadyhle mi ten komet ještě jednu plesknul, ale já těch hápek jako ještě nemám tak málo. Ještě je to docela dobrý. Vím, že ten komet je na ránu, ten Arl, to a, ten arl ten byl docela plný, no a tu husu nějak budu muset upleskat, Minimálně, když pojedu tady na ten mostík, tak něco se tady dá spotnout a uvidíme teď jsem si říkal, zajdu do toho křevíčka, oni začali, Black Princeové sami samýho MG, oni začali kepovat bázy, tak jsem si říkal, jenom z toho nevěď, to se mi povedlo, tak jsem si zabil kometa. A tady už v té době, když už jsem odjížděl od té bázy, tak ten, ten, hráč toho čítal už mi přál, ať se to povede, On to konec konců nebyl žádný třevák, byl to 60 šedes, šedesátkový hráč, takže, takže, on byl jenom vzteklej, že nějak tam umřel. Tak, ale ty dva Black Prince, ty si mě užívali jako do, do nubu. Takže tady jsem začal střílet, no, ty, ty ruce švidravý no, tady jsem začal střílet do té husy a konečně, konečně jsem se tady si vystřelil, to vůbec nevěděl, kde jsem. A tady zkrátka funguje celou tu dobu ten kamo bonus. oni vlastně od té doby, co jsem zabil tu K2, je, tak o mě nevěděli a akorát jsem se spotnul jednou na té bázi. Jo, a jinak nic. A teď ještě sledujte, jo, jak Black Prince, ten je tady celý divý, že jo, ten byl z toho celý špatný. Jo a já jsem si tady teď už dorazil lehce toho a posledního Arla a už jsem si jenom neodpustil eh, napsat do diskuze, bych možná nějaká omluvička, že by byla docela dobrá. Tak, ten výsledek není úplně nějaký, nějaký šílený nebo něco, no tak medailičky jsou, jednička je, eh, užil jsem si tu hru Válečník, velká ráže, samozřejmě kolobanka, ta vždycky, vždycky, potěší, něco jsem nastřílel. Ten tým, jo, oni s těma Black Princema zkrátka dohromady nastříleli 2700, no, tak já jsem nastřílel 2600, jo. A furt, furt se tam do mě vrtali, jo. To je ten kluk, ten byl docela šikulka. Jo, takže s tím jsem si je potom psal, to bylo fajn. Ty statistiky, 29krát jsem vystřelil, něco jsem tam netrefil, no přeci jenom ten kanon na ty delší vzdálenosti ještě není tak, není tak přesný, ty moje ruce taky ne, no ale, ale konec konců je lepší vystřelit a zkusit to, než nevystřelit a nedat vůbec nic. Tak, efektivita, tady asi to není úplně, úplně něco, něco zajímavého, něco malinko jsem asi prodělal, protože nějaký gold jsem vystřelil, ale smyslem toho videa určitě není, jestli to vydělává ten tank nebo nevydělává, ale spíš ukázat, jak ty, jak ty lighty jezdí, jak funguje kamobonus a a že i s takovou bitvou eh, jedna proti čtyřem, proti Huse a, a Arlu a, a Kometu, který má DPM, jako blázen, KV2, která vás může smáznout, takže se ještě dá něco občas uhrát. Takže mějte se eh, hezky, pokud se vám video líbilo, tak to u, u Jary eh, na kanálu olajkujte. A když by se vám líbilo, tak třeba nějaký ještě někdy udělám. Mějte se, ciao, ať to pálí.